Vítejte u dalšího videjka ze hry World of Tanks. Zdravím tady všechny tankisty. Máme tu opět sérii, jedeme klanovky v klanové kampani Bouře. Dnes se společně podíváme na jednu z klanovek, kterou jsme odehráli 9. den. Ovšem, ještě než se do toho pustíme, tak bych vám tu chtěl něco málo říct. 9. den jsme bojovali i proti klanu Pravda. A kdo mě už tak nějak jako sleduje další dobu, tak víte, že se s tím klanem furt tak trošku pošťuchujeme, ale řekl jsem si, že zase, když prostě neprovokovali nějak, tak tu klanovku sem dávat nebudu. Tady jsem si pro vás připravil nějakou jinou, abyste zase neřekli, že jako moc do nich rejpu. A ještě je tady jedna věc. Občas mi někteří hráči z nějakých českých klanů, kteří nás třeba občas porazejí, napíšou, a bude to prostě v sérii, jedeme klanovky a dáš to na YouTube a tak dále a tak dále. Ale jakoby, já nebudu dávat všechny klanovky, když každý den jdeme třeba 15-16 klanovek, tak nebudu jako všechny dávat na YouTube. To jako fakt ne. Vždycky vyberu prostě jednu zajímavou a tu tam dám. Takže jestli ta klanovka třeba zrovna nebyla zajímavá, tak ji sem asi nedám, že jo. Jako, jo, nemám problém dát v podstatě jakoukoliv klanovku na YouTube, ale vybírám spíš ty zajímavější a takový ty prostě za mě lepší. Dobře, tolik tedy k povídání, teď už pojďme konečně do boje, čeká nás opět Himmelsdorf, velmi zajímavý pětinásobek, takže nasedněme do mého objektu 279R a pojďme se unášet vřavou bitvy na Himmelsdorfu. Ano, přesně tak. Takže jdeme na to. Naše dnešní taktika bude taková, že všichni nabijeme goldy. Pavel Kon, Vysre, Vasiček, A4 okna, E3 Peko, Keksík dom, B2 hala, VKčko A2, Učko A1, Rka B3 a zbytek E3 A3. Hlavně dejte goldy a plně se soustředíte na tuhle bitvu. Je to pro nás důležitá bitva. Nedvídej žádný hečka. Za hečko je záložník. On, on má Rko a nemůže střílet, víš? Jo, takhle. Bůh ví, jestli se ho nezaplatil, ani domů nevyjezdil. Tak, Medvídek. Kolik jsi zaplatil agentovi, přiznej se. To si neudělal. Tak jo? No, já tomu nevěřím. Na pozice všichni! A bráníme. Keksík, to je nová úroveň vyděračství. Tak jo, Učko jeď na E1. A agente na mojí pozici, z A3, E3 běžte bránit základnu. To je pětinásobek, alebo? Tohle je pětinásobek, ano. Himmelstraße je nějaký pohyb, ale nevypadá to, že toho je moc. Byl tam možná jeden. Dobře, z B2 z té haly vyjďte si na B1 na kraj mapy, ať na ně máte výhled.
Nezačíná nám to úplně dobře. Ty dvě Rka tady vzadu běžte bránit základnu. A zůstáváme na pozicích, počkáme, co udělají. Dobře, tak to hodně rychle střílejte. Tam to střílíte. Mě tady takhle rašou a mi nepomůžete, týme. Extra killere a caterpillare, pojďte střílet nádraží. Honem. Probitě. Hodině to zbytá, dvěření nevozmožná. Erka taky, běžte střílet nádraží, všechny Erka. Probitě. Teď je musíte rozstřílet, dělejte, týme. Teď máte šanci. Probitě. Porážet. Hold, velitelský Jirko, ale hlavně rozstřílejte. Velitelský Jirko je pryč. Na tom nádraží stavujte tady, jak jste B1, tak ustupujte kousek. A tady odsaď to teďka přebírají hodně ty Jirka. Střílejte, Tomas tam bude mít za chvilku nepříjemný překvápko. Pěkně, Tomasy, pěkně. Jo, takže na Himoštráse jedou. Erka, stahujte se k základně, hase! Agente, ty hlídej ale tuhle tu ulici. A ještě... No, to stačí. To ubráníte snad. Tam asi, běž bránit základům taky, pro jistotu. Připravte se, za chvilku jsem nejspíš u vás. Pěkně. Dom, Peko a Keksik, vidíte i na toho poslední Jarko tam? Jo, snažím se. Dobře, zkoušejte ho dál. Tohle jde? Nějak jsem nepochopil tohle, proč mě tam vyrašovali. Asi za tebe furt odměna, ale. Zase je za mě odměna, už zase, tyjo. To je taky pořád. Mě už funda. Tak, zastav si na nějaký pozici a zkoušej to Jarko. Mám se ještě vrátit a zkusit to nasvítit. Ne, ne, vysle. Tam to spadlo, no. A pak tam jeli ještě z náměstí. Oni vám tam jedou už. Ale pozor, ono to možná vylezou tudy. Máš ho na ranu. Pěkně. Ne, už jedou. Braňte základnu, rychle. Braňte to. Caterpillare, taky braň základnu. Extra, vyrašuj tu IS-7 společně s agentem. Pomoz mu tam. Tam nějaká IS-7 leze po našich. Tyhle ty E3, běžte bránit základnu. Všichni. Tomas si tam poradí už s tím Erkem, to už dá. No, jenomže my tohle vyhrajeme a budou 3 klamovky najednou. Máme jet na tu E-stovku. Jo. Hlavně na naší základně, raž do nich, proražte to. Prorašte to, nebrá skepnou ty dva vzadu. Mervídek a Palkon, soustředte se jenom na dekep těch dvou vzadu, hečkem. Hečko a dekepnou ty vzadu. No, dobrý, ještě toho druhého by to chtělo. A projďte to, protlaše to, honem. Dobrý, pěkně. Tak, teď už to stínete protlačit a běžte je tam dorazit. Pěkně, hoši. Dobrý, dobrý. Tohle byl silnější klan, myslím, než my. Jo, měl nějakých 200 bodů víc než my. No, tak to bude krásná tisícovka minimálně. Jo, dneska čáme dobře. 3 bitvy, 2000 bodů. Oni zničili, počkat, oni zničili jenom mě. Jo, no jo, ostuda, konvi. No tak to snad ne, to je tou kamufláží divnou. To je to divnou kamufláží. To je nejvzácnější.